20 Pro má nejrychlejší nabíjení na světě. Nabíječka při 10 V pošle do telefonu proud o 4 ampérech, tedy výkon 40 W. Díky tomu dobijete 70% baterie u Pročka za pouhou půl hodinku. Nový Huawei je schopný odemknout displej jen díky vašemu obličeji, podobně jako to dělá Apple s technologií Face ID a umí to zatraceně rychle. Super! Hlavní trojitý fotoaparát je fantastický, a to za všech podmínek. Skvělé jsou noční fotky, bombastický pak makrorežim pro focení objektů ze vzdálenosti pouze 2,5 cm. Aktivovaný režim výkonu vymačká s Kirin 980 maximum. Pocítíte to nejenom ve hrách a benchmarkcích, ale i při běžném používání. Miluju telefony s infraportem, říkám to zcela otevřeně. Není větší pohody než vzít mobil a přepínat si kanály na televizi. Umělá inteligence a funkce High Vision. Dokonalé. Stačí fotoaparát namířit třeba na vajíčko a začnou se před vámi dít věci. No podívejte. Mate 20 Pro nemá čtečku otisků prstů na zádech, kde byste ji hledali marně. Nýbrž v displeji a perfektně to doplňuje skener obličeje. Android 9 přinesl podporu ovládání gesty, což je masakroidní. No řekněte mi, kdo by se chtěl vracet softwarovým tlačítkům? Já tedy rozhodně ne. Sedminanometrový Kirin 980 a 6 GB operační paměti. Mate 20 Pro je brutální trhač asfaltu. Momentálně se jedná o nejvýkonnější Android telefon na světě. Ano. Podpora reverzního nabíjení. Stačí snadno aktivovat v nastavení, Pročko otočit, přiložit na něj S9 a Samsung se po chvíli začne sám dobíjet. Bezdrátově. Tohle bylo 10 věcí, proč jsem odložil Note 9 a přešel na Mate 20 Pro. V současnosti se zřejmě jedná o nejlepší a nejkomplexněji vybavený smartphone s Androidem. Vlastně jedna věc mi u něj schází. Stylus. Na tom snad ale Huawei zamaká a dočkáme se ho už příští rok. Děkuji za slednutí videa, mějte se krásně.